Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych se představil. Jmenuji se Jiří Krajča a ještě než se dostanu vůbec k prezentaci Unigloubu, tak dovolte mi, aby ještě dál vysvětlil, proč jsou tady dneska franchisové koncepty. Já se v letru řešení účastním prakticky, myslím, že od třetího ročníku a s panem Nerudem jsme se domluvili na tom, že by nebylo špatné tady také představit tu zajímavou, pěknou formu podnikání, formu distribuce, což je franchising. Proto jsme vlastně dneska sem přizvali nejvýznamnější franchisové koncepty, nejúspěšnější franchisové koncepty, které dneska na trhu jsou. A to můžu ze znalosti franchisového trhu 17 roku říct a potvrdit, že jsou to franchisové koncepty, jak už se tady mnohokrát opakovalo, Century 21, Naturhaus, který vlastně má nejvíce poboček v rámci České a Slovenské republiky, nejvíce rostoucí franchisa a potom také velmi zajímavá franchisa Exteria, která bude vystupovat po mně a která má velký potenciál vlastně formou franchisingu obsáhnout celou republiku. Takže to je na vysvětlení k těm nejvýznamnějším franchisovým konceptům. A co se týká mé prezentace, tak já zastupuji franchisový koncept Uniglobe, kde jsem vlastně také byl při jeho nákupu licence pro Českou a pro Slovenskou republiku a vím jako o tomto franchisovém konceptu hodně a s franchisovým konceptem Uniglobe spolupracuji už dneska prakticky 10 roků. Nejdříve ještě, než se dostaneme k vysvětlení, co je Uniglobe nebo jak funguje Uniglobe, tak bych rád jenom ještě pro osvěžení řekl, jak vlastně funguje franchisový systém, franchisový koncept, že franchisový systém je odbytový systém, jehož prostřednictvím se na trh uvádějí ať už technologie, služby nebo zbožím a záleží zde na dvou subjektech, které spolupracují, to je franchisor, to je ten, který tu franchisovou licenci poskytuje a franchisant, který tu franchisovou licenci nakupuje. Takže to je k tomu, co je franchisový systém. A ještě snad důležité je říci to, že vždycky franchisor a franchisant jsou dva samostatné subjekty, to znamená, že pracují na svůj vlastní účet pod svým ičem. Nyní se dostáváme k tomu, co to je Uniglobe a co vlastně Uniglobe dělá. Uniglobe je, řekněme, franchisa na služby, která se zabývá zajišťováním služebních cest. Protože každý si myslí, že zajištění letenky nebo ubytování, že je velmi jednoduché, ale stačí, když si dneska rozkliknete internet, tak zjistíte, že v podstatě z každého odkazu na vás vyletí tisíce nabídek k tomu, jak nakoupit letenku, jak nakoupit ubytování a nikde nemáte jistotu, že jste skutečně tu službu nakoupili nejlépe, tak jak jste mohli. Právě k tomu slouží Uniglobe, který formou služeb vám zajistí služební cestu a připraví pro vás nabídku služební cesty, to znamená ubytování, letenky, auta a tak dále, co všechno s tím souvisí za skutečně jednak nejvýhodnější ceny pro vás a tu služební cestu vám naplánuje tak, aby vás stála co nejméně peněz a co nejrychleji jste se, pokud chcete ze služební cesty, vrátili. Uniglobe není český koncept, je to koncept, který vznikl v Kanadě, působí v Kanadě, ve Spojených státech, v celé západní Evropě, no a prakticky ve více než 60 zemích světa už více než 30 roků, takže je zde jistota, že tady tento franchisový koncept, pokud byste tu licenci Uniglobe koupili, takže franchisový koncept nezanikne a že bude fungovat dál a bude fungovat dlouhodobě. Kdo se může stát franchisantem, to znamená, kdo může koupit licenci Uniglobe. Licenci Uniglobe můžou koupit všichni, kteří ať už mají znalosti s cestovním ruchem, tak také ti, kteří v podstatě cestovním ruchem ještě políbení nejsou a chtějí se naučit něco nového nebo chtějí tady v tomto oboru pracovat. Takže licenci si můžou koupit ať už cestovní kanceláře, které chtějí rozšířit svoje podnikání, tak také fyzické, právnické osoby, které chtějí tady v tomto oboru dále a dlouhodobě podnikat. Tak jak jsem řekl, Uniglobe působí celosvětově. Já zastupuji Uniglobe z Prahy, Uniglobe Česká a Slovenská republika, který působí v rámci České a Slovenské republiky. Jak již jsem říkal, Uniglobe byl založený v roce 1980 a což je ještě zajímavé, k Century 21, což má nějakou vazbu, tak Gary Charlewood byl původně franchisantem
Century 21 a je jím dodnes franchisantem Century 21 a ještě navíc vymyslel a postavil franchisový koncept v dalším novém oboru, který vlastně funguje celosvětově a funguje stejně velmi dobře jako Century 21. Pokud vás zajímají další informace k Uniglobu, ať už z pohledu zákazníka, že byste chtěli zorganizovat nějakou služební cestu nebo chtěli se o tom dozvědět víc, jak vlastně Uniglob funguje, tak jsem vám k dispozici zase u těch stánků s kolegy z franchisových konceptů. Pokud byste měli zájem o nákup franchisové licence, tak samozřejmě jsem vám také k dispozici a vysvětlím vám, co to obnáší nakoupit si franchisovou licenci, kolik by vás stála investice, co všechno k tomu potřebujete znát. Garantuji to, že franchisa Uniglobu funguje velmi dobře, protože máme už několik poboček v České republice a služby Uniglobu jsou na velmi vysoké úrovni. Tímto vám děkuji za pozornost, čili pokud budete mít jakékoliv dotazy, my vám zase po celou dobu vlastně dnešního veletrhu řešení tady k dispozici a zodpovíme vám jakékoliv dotazy. Takže ještě jednou děkuji za pozornost a přeji pěkný den.